Halo, zkouška. Asi by to mělo fungovat, já se tady jenom musím nastavit, protože teď je to úplně poprvé, co zapínám Hearts of Iron. Čtyřku. Protože jsem až do teďka neměl čas to zahrát, takže tohle to bude fakt něco, protože to budu hrát úplně poprvé. A teď mi tady jenom naskočil launcher. Anglicky, samozřejmě. Jo, asi. Jenom se lognu do toho, teda do Paradox accountu. A nastavení full screen je, to je hezky, se tak může hodit DLCčko. Tady je taky hromada. Já to nahodím. Pak to shodím, přidám to do OBS, abyste něco viděli. Čekajte, přidat snímat záznam hry. Ohoj 4. Dáme tu, eventy dáme tu. Zkusíme to ještě jednou. Ano, hra je super stabilní. Ale aspoň už to naskočilo. Je to vlastně pěkný obrázek. No, dobrý, to bylo předtím, jenom jsem to zkazoval. Bude, já jenom tady přidám ty browsery, abych tady měl to event, no, jenom takhle malýho, přidat browser source. Eye cancer. Chat dáme tu. Eventy dáme tu. Zkusíme to ještě jednou. Ano, hra je super stabilní. Ale aspoň už to naskočilo. Je to vlastně pěkný obrázek. No, dobrý, to bylo předtím, jenom jsem to zkazoval. Že master volume trochu stáhnu. Možná ještě trochu. Video, full screen, multisample, oh, to všechno vyhodíme na maxku. Autosave to cloud. Uvidím, jaký jsou ty symboly původní, když tak tam hodím na to. Pojď za ČSR, je světlo. A nazdar. Ukážeš technologie a generále ČSR, to bych mohl, ale teď jsem zase to chtěl dát za Deutschland. Tutorial se nebude potřeba. January. Budíš světlo, Magán, já hraju za ČSR, nazdar Humani, nazdar od Bombzy, je světlo, zdar Antoniku, Lord Adis, pojď za ČSR, já mám to hrát za Reich. No jako já jsem plánoval hrát za Reich, viď, abych to prostě to zahrál tak nějak jako pořádně, co mají tady. Může vytvářet frakce, generální štáb. Král Jiří V. Kdyby si vzal to, tak jako můžu tady dát Československo, jo, ale ale Česká strana národně sociální. A Edvard Beneš.
Ale kam bych to potom to, kam bych s tím jako potom směřoval, že jo? Tady jako u Německa je to jasný, nebo jako když tak u Spojených států třeba takhle. Konec to, no, já jsem si chtěl právě, že jako rozjet Reich. A tak dobře, no, zkusíme to Československo, aspoň bude mít jeden můj kámoš radost, ten furt, že se tam strašně slabí a to. Ale když tady vypnu, počkej. Pokud bych vypnul tady historický focus AIčka, tak ta hra nepůjde přesně podle historie. Nebo tady můžu zapnout to, že historical AI focuses a to AIčko se bude snažit co nejvíc napodobovat historii, takže Německo, pokud se mu to povede, tak napadne v červnu 41 Sovětský svaz, bude vylodění v Normandii, bude Pearl Harbor a takhle. Takže mám vypnout nebo zapnout ty. Hele, klidně. Klidně bych. Ono to tady, jelikož asi budeme mít generický, ten Tech 3, nebo ne Tech 3, ten. Ty politické rozhodnutí budeme mít generický, protože jsme malá země, že jo, nepodstatná. Tak a je možný, že bych to mohl zvrátit tak, abych vytvořil buď to socialistickou republiku, nebo je to fašistickou tu. Nevypínej, jo. To bych chtěl nějaký pol. Denny, nebo to, vytvořte pol. Udělej tam, jestli, za koho mám hrát nejdřív. A pak, když tak nebo to, nebo jestli zapnou nebo vypnou ty fokusy, budeme hrát za Československo, tak jenom ty fokusy, jestli to mám dát historicky nebo ne. Je, koukejte na to opevnění tady, jak máme. A tu netexturovanou 880. A tady taky. Tak pěkný, ale chybí tady Vltava. Nám vzali Vltavu. A pokud se jí to seká, tak se to seká jenom, tak si je chyba někde na tvý straně, protože já tady nemám žádný ztracený snímky. Ano, shodneme se na ČSR, tak jenom jestli to má být fakt historicky nebo ne. Tady ten Iron Man mode, kdybyste se zajímali, co to je, tak to je, že se vám hra ukládá na jediný save. Tudíž, když něco posedete, tak už si nemůžete načíst ten předchozí. A hra to. A prostě je to takový hardcore mode, no, protože tady se to můžu uložit před nějakou velkou operací, zkusit ji, když to nevíde, tak si načtu zpátky save a připravím se to trochu líp. Hej, Reich, vole. Já nevím, jestli tu hru můžu schazovat. Ježiši, KSČ, Klement Gottwald. Je, on už je tady. Když tak, já tu hru radši nebudu schazovat, tak mi tak řekni Denny, jak to dopadlo. Tam chvilku počkej, jenom to by to mělo být asi jasný. British Raj, to je jako to je jako jiná frakce hozená, nebo jako jiná země hozená, to je dobrý. Japonsko. Ty maj jednoznačnou politiku. State Shintoism. Ano, je tady Klement Gottwald, když se tady. A ono se to trochu trhá, ta hra, ono se to. Když se tady hodím to a kouknu, kdo je předseda té komunistické strany, tak je to Klement Gottwald. Tady u fašistů je to nějaký Jaroslav Krejčí a u demokratů je to Edvard Beneš samozřejmě. Jako jo, no, já bych to taky vypnul, ať mám trochu větší šanci.
Jinak, kouká se 36 lidí, takže pro ty z vás, kdo jste tady poprvé, tak můžete zkouknout náš YouTube kanál, nebo víceméně můj, ale objevují se tam i ostatní lidi. A jinak sledování, nebo jak se tomu říká na Twitchi a takhle, to klidně taky, pokud se vám to bude líbit, nejste tady jednorázově. Jo, mě napadlo, snad si to. To musím změnit na polohistorické ČSR. Ukažte fakt, že jo. No tak, aspoň to bude rychlá hra. A jak to, že nejdou ty? Jak to, že nejde cancer? Počkej, já se jenom tady musím kouknout na Twitch alerts. Nejdou ty, nejde chat, teď jsem se všimnul. Takže teď koukám na chatbox, jasný. Vlastnosti. A upozornění. Jak to, že nejde ten chat doprčit? Aspoň to jde schazovat a nahazovat. Dobře, já je tam nechám. Aspoň to bude krátký. Teď to, jak se tohle hraje. Šipkama se můžu hýbat, to je dobrý. Demilitarizovaná zóna. Pohraničí. Jsou divize. A tak co to právě? Research slot available, jasný. Support weapons, to nemá vůbec nic. Tak asi tohle z toho. Engineer company, military police, maintenance company. Ne, co se přesně tady bude hodit? Armor. Jo, vyskováme si heavy tank. A hele, tak to. Když budeme na to vůbec mít zdroje na to, na výrobu. A já radši počkám. Spíš protitankový děla, ty se budou hodit víc. Interwar artillery. Budeme se počkat. Mobile warfare doctrine. To trochu neodhadli, ne, chlapci, že to takhle to. Tady by se spíš hodilo nějaká fakt dobrá obrana. Protože tohle to asi bude hodně krátký. Trench warfare. Ale jo, to vyšlo. I když jako dobře, asi jsem měl hodit tady nějaký nejdřív engineering a takovýhle ty jo, ale... Víte, tady, jelikož jsme miner, jako malý národ, tak tady máme nepojmenovaný bombardéry, prostě fighter, closer support 1, 2, 3,
Fighter 1, 2, 3, námořní, stíhač 1, 2, 3, těžký a takhle. A třeba Němci, Rusové, Američani, tak ty už tam mají jednotlivý typy letadel takhle popsaný. Zase to nikdy nedává smysl, moc. Ale to je jedno. Free Civilian Factories. Sakra. Tohle to bude dobrý, jo? Co bych měl stavit? Asi... Postavíme si ještě pár... Ještě tak jednu. Tu jednu, dvě civilní a... Ještě vojenskou továrnu. Tak samozřejmě jako někdy se to, že jo, někdy se třeba jako můžeme domluvit. Jasný, Free Military Factories. Build armor vehicles. Light tank. Jeden za měsíc. Bo já se šlo. Artillery support equipment. Já nestavím žádný divize, takže stejně teď nepotřebuju žádný vyrábět, ale koukám, že tady máme jak nemáme dost zbraní a national focus. Jasný, national focus. Politická korektnost, no do prdele. A zase jsem musel napít, to proto jen tak nerozdejchám. Tak já dám asi ten. Political power. Low manpower. Insufficient resources. Right click to dismiss. Dá se tady hodit zase trade na automatiku. Já jsem nikdy nechtěl řešit. Čeho máme? Málo. Suprus 0, 0, exported. Need 1 oil, 1 aluminium. A takhle, jelikož ten interface je úplně jiný, tak já se v tom teďka zase až tak moc nevyznám, jo? Jako to zase úplně poprvé, co to hraju, tak to bude fakt dost zajímavý. Ale zatím se mi to líbí, jako vypadá to pěkně a všechno možný. Pak až doskoumám tyhle city, tak tam dám nějaký ten průmysl a takovýhle. Diplomacie, constructions, traded goods, já se tady někde hodit na automatiku. Ano, land for rocket site, tady se staví tyhle ty baráky, jasný. Recruit and deploy, no jo, vlastně tady pěší divize. Z čeho se skládá? Z hromady pěšáků, ale nemáme žádný XP, aby jsem to mohl měnit, takže asi dám sakra, jak se to dává do Bohemie a dvě pěší divize. Jo, to se kouknu, jaký je to na to označení. Jo, to jsou takovýhle ty. No, to nevím, jestli mi zrovna pomáhá. Ale uvidím. Ale aspoň tu hru pustím. Ať už se něco děje. A rozdělíme to na dvě ty. Na dvě... Jasný, tady. Koho jim tam vyberem? Tak to asi jde. Click to assign. Vojtěch Luža, nikoho jiného nemáme. Tak to... Zase bude první armáda, to bude na Slovensku, tady bude v Česku. No, tak to tam ještě patří tyhle ty.
Chcete mi křišníček? But has no orders assigned. No jasný. Front line ne. Fallback line. Garrison area. Takto. A vy jste tady u téhle stý a tenhle ten plus ještě tenhle, ne, kurva, shiftem. Tenhle ten je tady, ale už nikoho nemáme. Sakra. Jo, musím se rekrutovat novýho komandera, ale to vlastně můžu. Bořivoj Havlíček. 24 divizí zvládne, tak to je dobrý. A taky budeš mít frontline. No jo, vlastně. To označíme. Ne, fallback line. To ne, frontline jsem chtěl. Ale hovno. Myslím, že ze strany Poláku nám žádný nebezpečí nehrozí. Ale nerad bych se mýlil. Mej Čekoslovakia, great again. To 50 lidí se na mě kouká, jak to neumím. Jasný, mám 7 továren vojenských a zatím využívám jenom 4. Total need. Tu. Tu. Já dostanu tak strašně na držku, to nebude pěkný. Máme tady nějaký letadla? Hele, máme letadla, jo. A nám, že Československo jako jeden oddíl, takže klidně tady můžeme hodit ať to. To se dělá. Jo, ty tady jsou všichni ready, koukám asi. Tactical Bomber, ty asi potřebovat nebudem, hele. Budeme tady potřebovat Air Superiority nad naším územím a Close Air Support. Já jim to tam už nastavím, sice nejsme s nikým ve válce, ale... Jo, low manpower, jasný. To jsem zrovna nechtěl. Jsem chtěl, abyste se... Division Assignment Mode. Co to dalo klik? A to s tím asi si budu muset vyhrát teda trochu, no. No, kdybych to dostal 5 dní předem, jako všichni ostatní. A proč mi sakra ne, proč sakra nejde ten chat, mi řekněte. To jako jo no, to jako do toho nejde jakoby prostě jen tak přijít. No co vy jste tady takhle to? Se trochu roztáhněte tady, ne? Máte hra...
Máte chránit celý hranice. Dobře, proti Maďarsku, no ale... My máme ještě jízdu, jsme na tom pomalu horší než Poláci. Tak. Jedna jízda tady bude držet celý Rumunsko, až na to přijde. Insufficient resources, traded goods. Dá se tady někde nastavit trade na automatiku? Fakt nedá. Aluminium máme jeden v mínusu. A potřebujeme dva, tak byste si mohli koupit. Oj. Poriní, OK. Si ho pauznu. Buy amount, 8. A míň asi už nejde. A jo. A co je to ještě, nám to chybí? Ropa. To bych mohl od Hungary. A oil. Tak Sovět on... sakra vlastně, já blbnu. To je aluminium, oil, soviet, onion. Tohle a ještě nám to chybí. Aluminium 2 a steel 1. Steel, to by se mohl zase vzít z Francie. A aluminium z Francie. To by taky měl být dost. No, našel focus set, co dám dál? Můžu tady, hele, můžu zkusit jít fašistický Československo. Make Czechoslovakia, Austria, Hungary again. Stejně budeš se přesunout průmysl na Slovensko. Hele, víte co, já zkusím jít fakt to. Fakt, jako... Nad to... Fašistický to, ať je ta hra delší, stejně jinak rozseká, jo, počkat. Current ruler party is fascist communist novel mind. Ajajaj. Politika. Ne, to je logistika, to ne. Jasný. Takže... Modify government. Jasný, political advisor. Tank designer, ship designer, co bych si tady mohl dát? Konrad Henlein. To já nevím. Jestli může být Česko hlavní fašistický stát, asi ne, protože Německo má strašně náskok, ale dáme Konrada Henleina, zkusíme jít full fašist. Zvyšuje šance populární, no, prostě podpory pro fašistický převrat a zvyšuje šance vnitřní podpory. Ne, mladší generace půjde. Select national focus, tak dáme industrial effort. Protože továrny, fotovo.
Ale bych to mohl pustit zase. Je to byl březen. Tady my máme 3 letiště, což zase jakoby není úplně málo na to, jaká jsme země malá. Furt mám deficit tady těch tady pěchotního vybavení, ale co se dá dělat. A já se to musím to pořádně naučit hrát. To je jako... A to teď to hraju fakt poprvý. Tady to staví civilní továrny. Možná tahle ta civilní továrna nebude potřeba. Dáme stavět 2 tady pak vojenské továrny. Ale už máme dost všech zdrojů a jenom málo manpoweru, ale tak co se dá dělat, jsme Československo. Fašistické sympatie v armádě, jo. Několik vysokých důstojníků Československé armády vyjádřili podporu, někteří soukromně, někteří otevřeně, pro fašistickou stranu Československu. Připadá mi, že ČSNS zapomněla, jak je důležitá disciplína a patriotismus k tomu, aby země držela pohromadě. A tak dál, a tak dál, a tak dál. Pokud je podpora veřejnosti dostatečně velká, můžeme udělat puč. To je super a já si to uložím a jdu sakra přijít na to, jak to, že nefunguje ten chat. Protože už mě to opravdu štve, takže jenom chviličku strpení, tak si dojděte pro pití nebo něco, aby vám něco neuteklo. To je dobrý. Tady mi chat skáče nalevo v tom jiným okýnku, ale... Normálně ne. Tak co to je toto? A tak aspoň snímání záznam okna. Ale to ne to, to nejde, to je takhle, to bude takhle černý, to ne to, to nepůjde. Ano, odebrat. Mi řekněte, jak to nejde. Jo, já už asi vlastně nevím, proč mi to zablokoval. Jo, debilní Norton. On mi to totiž furt vypíná. Jeden programek tady proto, protože si myslí, že je to virus a já mu v tom nedokážu zabránit, takže hol, asi smůla, no, ten chat nepůjde aspoň pro teď, takže prostě, já se tady budu číst, a tak dál. A proč chci vidět ten cancer tak moc? Build a wall and make the Nazis pay for it. Make Czechoslovakia great again. Alešek mě hostuje pro 177 lidí.
A mně zrovna nefungují notifikace, abych si toho všimnul. No, to je prostě ten blbec. Jinak děkuji všichni, co se tady koukáte, a 50 lidí, co jsme tady se ještě nikdy neměli, ani při COHčku ne. A teď se teprve začnou dít věci. Takže můžu začít občanskou válku v Československu. Můžu začít občanskou válku, demokrati proti fašistům. A nebo můžu počkat, až sjednotí lid pod fašistickou vládou a pak teprve to začnou. No, jelikož nechci zbytečný ztráty na životech Čechoslováků, jestli se pobili mezi sebou, tak radši nám to, že chvilku počkáme, ještě máme čas, tak 2 roky, než nám Německo začne šlapat na paty. A do té doby snad, když se konu politika, ne, jo, asi tady. Ale jo, fašisti na vzestupu a veškerá občanská válka. Jasný. Co můžu vlastně dělat tady u Německa? Ano, uděláme. Zlepšíme si vztahy s Německem, něco mi říká, že to bude potřebovat. A zrovna staví Reichsautobahn. Neboli systém dálnic. To by jsem tady taky potřeboval. Ale tak jako kdybych se spolčil s tím. Oni tady totiž v diplomaci nemají žádný jakoby smlouvy obraný, takže teoreticky bych to Maďarsko mohl dobít, ale oni tady mají celkem dost toho. Leda, že by mi Německo slezlo z krku, tak bych mohl přesunout všechny tyhle ty věci semhle na hranice a dobít Maďarsko. Samozřejmě, že Unite, že jo, nechci zbytečně plejtvat československý životy, ale no já jsem se, no takhle. Aspoň ve trojce to bylo tak, že když ti naskočil event a ty jsi tu hru uložil a pak jsi si ji načet, tak ten event zmizel, takže některým takhle se dalo vyhnout, nebo k těm událostem, takže nevím, jestli to takhle funguje i tak, že kdybych si to uložil. Hele, jak tady jedou ty Panzer 1. Mě trochu znepokuje. Jasný, industrial effort, teda to. Construction effort, armament effort, one building slot, one military factory, one building slot, one civilian factory. Furt nemůžu, sakra. Tak začneme zbrojit. Jestli budeme fašistická diktatura, tak potřebujeme zbrojení. Protože bez toho by to prostě nebylo ono. Zautoči na Maďarsku, mám lepší tanky. Jako jo, mám lepší tanky, ale tanky nejsou všechno. Já toto je hotový, takže nějaký tady to engineering. A tady na to atomový research, to ještě to brzo. Basic machine tools. Ať to pěkně odsejpá. Ať Škodovy závody pumpujou jeden tank za druhým, kdybych jsem teda nějaký stavěl. Tady stavím to, stavím pěchotní divize, ale jo, a tady koukám, že to hodně jede na upgrady. To bude nejvyšší prioritu. Reinforcement budou mít nízkou. Production. Takhle spíš logistika. Furt mám málo těch, nemám nějakou novou továrnu, ještě nemám. Až se mi dokončí ten fokus, tak se mi přidá jedna vojenská továrna, takže budu moct nakopnout výrobu pěchotních zbraní. A snad to nějak. Toto civilian factories in use 15, military factories in use 7. Z tohoto chatu dostala moje rakovina.
Ražbí. Ražbí, suka. Ano, mám low manpower, já to chápu. Resource map mode, stays map mode, supplier inspection map mode, supplier assessment. To se znamená přesně co, no. Já bych řekl, že to nebudu řešit zatím. Asi to ještě trochu nakopnu. Bohužel no, teď zrovna dneska se mi, jako ne zrovna dneska, on ten antivirus mi to rušil i předtím, proto jsem se na minulý stream vysral, myslel jsem, že to bude to, že to bude jako... ale počkej, abych vlastně Nationalist Spain. Join Wars to ne. Jo, vlastně nemůžu to, nemůžu posílat, jako demokracii nemůžu posílat dobrovolníky, ale to se brzo změní. Jo, ono s tou demokracií to tady zas tak dlouho, zas tak dobrý nebude. Už rád nezávislost Slovensku. V Hearthstone 3 to šlo, teď jenom... CR... Asi tady. A... Já nemám žádný okupovaný teritorium, takže nevím. Vím, že to šlo, když jsem dal politiku v Hearts of Iron 3, tam byly jakoby Liberate Nation, jako osvobodit národ. Což, takže jsem mohl z Československa vytvořit samostatný Československo. Tím, že jsem jakoby osvobodil Slováky. A tak v té hře, jako ve trojce takhle fungovalo. No national focus. Furt ještě asi nemůže co, tak ne. Dám ještě jeden armament, pak začnu dávat ty ostatní. Jo, free military factories. Kolik mám? Ještě jednu navíc, tak dáme ještě to, tak dáme ještě další infantry equipment. A dám, že jiný nemůžem. Ne. Počkat, když vlastně nestavím žádný tankový divize, tak nepotřebuji vyrábět tanky. Ale potřebuji vyrábět antitank. Na to mám málo Wolframu. Ale to asi to, s ním se asi budu muset smířit. Tungsten. Portugalsko. No template, cože? A jo vlastně. A my nemáme vlastně žádný experience pointy. Že bych tady přidal ty... Jo, to se vlastně dělá tak, že tady dám... Je to náš disadvantage. Sakra, kdo jste to hrál, nevíte, jak se dává to, aby ty divize... Jo, tady exercise. Ano. To všichni budete cvičit, já vím, že to přináší trochu ztráty, ale potřebuju fakt nějaký XP, abych mohl měnit ty templatey. Basic machine tools researched. Concentrated industry, dispersed industry. To je dobrá otázka. Synthetic oil. Koncentrovaný průmysl nebo rozdělený průmysl? Já bych řekl, že jakmile, jako to... Hezky, tady se dají stavit i ty, jo, tady se dají stavit i podzemní továrny.
Koukám, že chat je opravdu extra cancer today. A Factorial plus 20, 10, 10 zase to... A dám asi koncentrovaný továrny. Jo, nemám žádný template, to se brzo změní, to hnedka přidám do těch divizí, nebojte. Musí trénovat po určitou dobu. Ano, tady bych hodil antitank. Aspoň. Zatím. Modify government. Máme tady ještě nějakýho fašistického toho. Josef Tiso. Backroom backstabber. Prince of Terror. Quartermaster General, Komunismus, to ten tady nechci. Gustav Husák? Tak toho tady fakt nechci. Construction speed, ne, co můžeme tady, tank designer, ship. Industriální koncern. Research time, industrial research time. Ale hleme se, zbrojovka Brno, Small Arms Research Time. A Praga, dáme zbrojovku Brno. Pak tady můžu přidat velitele armád a takovýhle věci, ale to budeme muset počkat. Zatím fašisti teda... No na line Karel Němec a vůbec nikoho tam nemá. OK. Tím teda občanská válka ve Španělsku, nic moc. Se bojuje u Madridu. Jo, já vím, že to... A nemám důvod války, to je pravda. Navíc oni jsou taky fašisti, to asi bude blbě. Můžu se pokusit to převrat. A počkej, což je? No dobro. Bohemian Empire! Fuck off! Tak a svůj fašistický stát. Kdo na, Jaroslav Krejčí, já čekal, že tady bude headline nebo taky tak, jak někdo. Já, tady se vlastně dávají ty zákony, no na to jsem opět zapomněl. Tak fašistický ten to by bylo. 1938, 1936, motorizovaná. Takhle, nevím, jestli mám vůbec cenu zkoumat motorizovanou, když stejně nemůžu jakoby prakticky nic stavět. Bych tady dal Recon Company, jo to už vlastně mám. Tak, Engineer Company. A takovýhle spíš bych vylepšoval ty divize, co teďkon mám. Tím pádem bych se nějak mohl to... přifařit k něm, ale vidíte, už můžu dát Justify War Goal. A nebo Ask to Join Faction. Yeah, Justify War Goal. Že bych toto, já se to uložím a fakt to zkusím. Rip Chaser. Ne, to ne. Jo, vlastně můžu to. Start Land Lease. Potřebuji aspoň 30 divizí, abych mohl poslat dobrovolníky. Můžu začít Land Lease. Acceptance not required. Land Lease.
Producing, none. Producing. Aspoň support equipment. Dám jim 50 jednotek za den. Teda za měsíc, nebo jak tam bylo. Jenom aby prostě viděli, že se snažím, ne? Reign of Terror. To na sebe nenechalo dlouho čekat, aby jsme fašistický ten. Kdy budu mít už nějaký to, nějaký experience point? Zatím dva, to je furt málo. Bych potřeboval s někým bojovat. To Maďarsko, jo. Jsem vlastně chtěl udělat, co? I didn't justify war goal. War goal modifiers. Conquer. Transdrubie, Severní Maďarsko, ale teď to už přece mám dávno Severní Maďarsko. Jo, jasně, použiju všechny ty. Já vím, že se točí v hrobě jak lodní šrouby, ale hele, v Německu to taky nikdo nečekal, že za 25 let vlastně to nastartujou na novo. Transdanubie, jasný. Northern Hunger je tohle, Transdanubie, tohle, Alfo, tohle. Kasi Severní Maďarsko. Potřebuji 16. And last, jasný. Já to můžu dát na všechno, potřebuji 68 political power. Dobře, toto, tak chvíli počkáme. Tím pádem ti to. Ne, vlastně ne, nechci, aby si Maďaři o mě něco mysleli. Danny, co are you what mate? Rozšiř říši, sežrím klobásy. Třeba se těší, že bude zvůdcem v bunkru do konečného vítězství, no. Vítězství nebo porážky. Tak teď vlastně můžeme akorát sedět a čekat. Ale jako Bohemian Empire je jako celkem dobrý název pro to, pro fašistický Československo. Upřímně. Neboť třeba Kanada tam má nějaký Empire of... A nějaký to jejich zvíře, protože se na to lidi strašně stěžovali, že je to debilní název. Prostě. Tím pádem můžu tady vlastně jít na to. Collectivist ethos. Jak kvůli tomuhle, to byl vtip, Danny, prosím tě. A pane Ricky, zatím mě to baví, když tomu moc nerozumím. Army effort, protože to mi přidá experience. A free military factories, jo. Jak jsme na tom s logistikou? Co nám chybí? Infantry equipment. No tak dáme vyrábět další infantry equipment. Furt? Furt jsme v mínusu. Proč to Československo toho má tak málo? Taková zajímavá země uprostřed Evropy. A to, trench warfare. Ale teď potřebujeme vlastně nějakou tu... Teď potřebujeme nějakou útočnou doktrínu. Tady by mohlo... Pomoc, no, mobile warfare, superior firepower. Jo, já jsem si vlastně vzal Grand Battle Plan, oni jsou vzájemně se vylučují, takže teď můžeme Grand Battle Plan, Prepare Defense, Grand Assault, ale jo, to bude taky. Na to jsem úplně zapomněl. Jak tu cvičej pěkně. Dobře, možná bych to cvičení už mohl zarazit, protože to fakt žere manpower.
A co jsem to ještě chtěl udělat? No template, jo, jasný. Jenom kapičku, ježiši. Edit. Click to add. Infantry battalion. Artillery. Ne, počkej, asi tam je antitank. Ne, edit, to zkusím přidat semhle. Přidáme artillery. Sem, save. Víc toho nemám. Sakra, ne artillery, antitank, já jsem debil. Toto plánuju napravit tak, že místo antitank začnu stavět to. Místo antitank začnu stavět artillery. A tady to asi nemůžu zrušit, co? Takže to budu muset asi to. Takže to budu muset asi. To se stejně stockpalujou, tak. Tak to. Nula, já mám nula manpoweru. Můžeme se zavíst nějaký tvrdší zákony. To nevím, nevím, jak bych teda vedl válku s Maďarskem, když nemám žádný manpower skoro. Treaty of Addis Abeba. No, konečně skončila válka v Etiopii. Že jim to taky trvalo, Italům. Antikomintern pak. A přidám se, přeci jenom. To equipment effort, research bonus, motorization effort, doctrine effort, další army experience. A dám ten, teďkon ten ethos, modify government, super. Mám dost political power, sice by se mohl dát ten Vargol proti tomu, proti Němec, teda proti Maďarsku, ale potřeboval bych možná asi limited conscription, protože mám fakt málo manpoweru. Nebo tady přidat nějaký... Ludvík Svoboda! Aj... Sakra, teď mi někdo volá, takže musíte chvíli počkat.
Ludvík Krejčí, Svoboda, Industrial Concern, Tank Designer, ČKD. A politický advisor, to myslím, že nepotřebujeme dalšího. Military High Command, Armory Grouping, Josef František, František Havel, Division Recovery Rate, Ace Generation. A jo, Karel Kutlvašer tady je. Se divím, že to nezabalil a neodletěl do Anglie. EA vůbec neskrují ten Battlefield. Tank designer. Ship designer. Political advisor. Nevím. Nevím, nevím, co to mám tady dát. Asi dám ten conscription. A to asi ještě chvíli počkám, takže zatím to... Tím to vohlíme na maxku. A Concentrated Industry. Jsem nechtěl. 37, to už vlastně můžu zkoumat. Spíš dám Construction Speed. Dej do armády Vista Goliana. Možná půjde vytvořit samostatné Československo. Teda samostatný Slovensko, ale proč bych to dělal? Mně se hoděj. Celkem. Když furt máme Podkarpatskou Rus. To je furt ještě brzo motorizovaný. Speciální jednotky to asi nebudeme potřebovat, ale motorizovanou. To je taky brzo. Tank, těžký, se vyzkoumat, ne? To asi taky ne. Artinu. Bych mohl dát stavit Artinu. A National Focus. Tak asi nationalism focus. A nebo tady dát nějaký equipment for armament construction. Dáme tady zase armament effort, ještě se tam udělá nová továrna. Prakticky zadarmo. A jak tak v roce 38 asi začnu vyrábět Vargol na to, na Maďarsko. Nebo... bych mohl přeběhnout Hitlera. A zabrat Rakousko. Jo, to vím, jak to, jak funguje ten wait. Non-aligned a fascist. Zatím non-aligned. A má to vůbec cenu brát Rakousko? A na to kašlu. Co to, co tady? Justify our goal. 60 je political power. To jde.
Je, jak jsi tam hnedka naházal ty divize. A je. A je. V Rusku mají bahno, koukám. Hromadu bahna. Tady bych si tady otazníčky. Tady by mohl, ale nemusí tady být přístav. A jak je tam, tam je přístav, potom to jako vím. Hindenburg incident. Ale pozor, Hindenburg incident, Hindenburg neschořel, jenom jsem to na, jenom se mi ho těsně podařilo odvrátit. Ten, tu katastrofu, takže Hindenburg to přežil. Mě zajímá, jaký to bude mít následky, protože to má normálně nějaký vliv na to, na armament effort, to je jasný, national focus. First experience se toto a free military factories. Ojojoj, čeho máme málo? Artilerie, tam dám ještě jednu a ten government furt málo manpower, takže musím zavést lepší conscription a to potřebuju 300 political power. Když myslím, že občanská válka by asi taky byla dost to. Vem od Rakouska jen Vídeň. Jo, zbourej Habsburku mi jejich sídlo těch 300 let, to by Ada nebyl moc rád. Přesně ty jednotky z německých hranic. To bych asi mohl. Assign. Jaroslav Krejč. Jaroslav Krejčí zpochybně maďarskou tu nezávislost. Public support for the... ty vole, tak to je, tak to je, už teď se mi ta hra líbí. Ještě, teď se mi ta hra líbí ještě víc. Co tady dělají tyhle ty? Jo, to jsou vlastně ty, to jsou vlastně ty, co se tady vytvořili. Ty pěší divize. A tak... Offensive line, jo. Čekal se pravým tlačítkem, takto. Tak to. To Maďaři nemají šanci, tiché. Nás je prostě moc. A tady tyhle ty. Osmá divize. Chtějí vytvořit novou armádu. Protože to, protože... Ne, to ne! Tady tomuhle tomu tě musí velet tenhle ten, to je... To je totiž větší pán. Fajn, co jim mám dát za to, za frontovou tu. Ne. Budete bránit hranice s Polskem a je to. Sakra.
Simon Mode. Tuto. Já už mám asi 300 těch, jedna tak to... Extensive conscription. Yes. Je, a mám 500 000. No, oh, tak to bude, to bych řekl, že by mělo stačit. Amelia Earhartová zmizela. Udělej pancéřovou brigádu Jana Žižky a dojeď až do Budapešti. Ale jelikož nemám skoro žádný tanky a tak jo. Tak. Tady rychlá divize. Co tady mají? Cavalry, Cavalry, Lightning, Light Tank. A tak to by šlo. Western Slovakia. Nevyrábím light tanky, no. Tady jo, tady zrušíme jednu tuhlenstu, necháme to. A tady vyrábět, ale všechny továrny už jsou plný. Hm. Jak jsou vůbec na tom tady construction jako těch továren? To asi bude trvat roky. No, 1938. Březen. Hmm. To je možná dobře, že to půjdou takhle, protože tady bych řekl, že máme jistou převahu. Ještě teda sem dle. Fighter. No vlastně, to je Western Slovakia. Deselect all sakra, který brief. Marco Polo, bridge incident, interwar, to je jasný. Jasný, všichni do západního Slovenska. 1937 máme, mohl bych zkoumat nějakou... 1938 to ještě napřed. A tak asi tu motorizovanou, no. A nějaký inženýrstvo. Jo, tady to asi radio. Tak asi rádio. Ať na tom nejsme jak Rusové. Jaký bude codename operaci? Hm? To nevím. Nationalism focus? Asi jo. Asi nacionalismus. Ale...
Jo, tady už to vidím, už to vidím. Tactical Bomber. Taky ty budou Strategic Bombing. Bude fakt zajímavý tohle. Nejspíš mi Maďaři jde strašně na prdel, ale se na server vypnu to. To se mi líbí. Jak to, že tady ty nemají žádnou tu... Ne, Division Assignment Mode semhle, takhle. No, tohle si to myslím. Rumunsko se mi asi dobýt nepodaří. Ty musel vzít tudy, ty mají moc měst, i když to je jeden victory point, to je 5, 25, 5. A už se tam přežou. Nationalism focus, ano, militarism. Army experience plus 20? Tak to jo. Ale prd mají víc divizí. Tady bude mít Goliana si sem pozvem a prepares for great struggle. Oh. A já nám věřím, já věřím, že zvítězíme. Tady máme strašně moc divizí. Však ono to nějak půjde. Musíš věřit. To je fakt dobrý, já tady na ně vymýšlím, buchví, jaký věci. Ale oni to fakt tisknou na novinách. Jak je na tom? Jo, vlastně, ale naše občanská válka za chvíli skončí. A Radar Station Research Time 1939 Heavy Tank myslím, že ani nepotřebuju. Toto už bych měl. A National Focus Military Youth. A to zase ne to.
paramilitarism, politický komisář. A teď mi začíná být líto, že jsem našel sovět. Musíme vybudovat zkušenou armádu, pokud čísla nerozhodují. A jo, tady mají taky celkem hodně, tyjo. No tak skončí, uděláme strašnou válku s tím. Interesting development. Uděláme strašnou válku s tím, s Maďarskem a kašlu na to. Jsem se komu unavený, dneska jsem lítal všude možně, takže tak. Tak já jsem právě jakoby chtěl, že tady ty by spíš byly jakoby na obranu a zautočil bych odsaď a vzal Budapešť. Jo, ale to bych chtěl přepracovat. Tyhle sty. Sakra, jak se to dělá? Ne. Ještě takhle. Ne, já chci jenom 6 divizí z toho vybrat. Prčic. Takhle. Prou semhle. Ten pustím trochu. Tyhle sty. Ty budou mít jinýho toho. Novýho komandéra, toho můžeme. Ty budou mít tady... Frontline. Budou mít tohle sto. Jenom tu. A tento. Počkej, ještě nikam nechoď. Ještě nikam nechoď. Tady to... Toto ty budou mít... Toto. A offensive line bude toto. Jenom semhle. A teď Simon Mode sem. Všichni. Takto. To je prostě geniální, ne? Jo, tady ještě to. Ještě vyšší divize edit, support, engineer company asi dáme. To mám dost. Artillery. A je zatím dobrý. Takže bych jim tady ještě dal recon. Support anti-tank, my tady máme artillery, tak asi support anti-tank. Jo, ale zase máme málo těch anti-tank gunů, sakra. Takový bullshit. Furt něco. No jo, vlastně, já to ani nevyrábím tyhle ty věci. Ne, vlastně, support equipment, ono se dází automaticky asi. Artillery, aha. Land Doctrine. Prepare defense. Co? To jsem zapomněl researchovat. A mám milion možných těch. Milion jakoby 26. Hele, za 25 dní to bude hotový, tak uvidíme. Já se pak budu muset kouknout nějaký tutoriály a takovýhle, to je, já teď skoro vůbec nevím, co dělám. Osmnáct divizí, 3, 7, 9. 13, 14, 15.
Anschluss auf Austria. Pokud si to přeju. A víte co? Už na to uděláme tak, že tady tyhle, ty, co jsou u Poláků, hodíme semhle. Samozřejmě jsem tam chtěl nechat toho lepšího komandéra, jo. Jo, dobrý. Tím pádem ty budou tu. Už tady máme 23 divizí. Snad nám Poláci nevyhlásí válku, to bych byl majestátně v prdeli. Jo, research slot available. Jo, hnedka. To dáme. No, national focus. Construction effort, další továrny se hodí vždycky. Modify government. Tank designer. Zvýší to reliability, anebo můžeme přijet dalšího pána do toho. Division attrition. František Havel, chief of the army. Toho to dáme. Ten zvyšuje útok. Tady potřebujeme. Já jim tady vlastně mají ještě jedno město. No, tak to nevadí, ale tady... Ne, to jsem nechci... Jak se dává sakra ten postupnej ten front... ten postupnej útok? Takhle. A pak. Takto. A tím co ty. Budou mít tu obranu unii takhle, ale ještě nebudu, a jakoby nedostanu rozkaz k tomu. A radši bych se to měl uložit, protože za chvíli budu mít ten Vargol a pak to vypukne. No, Rick, jo, že jo, Rick tady. Ask to join faction, to když tak až to tady dořeším. Jo, available war goal. Tak schválně, jak to půjde, jo. Conquer. A já dostanu takový klepec. Enemies with no mission, jo. We are at war with Hungary. A on 27 divizí, oni mají 30-64. O kurva. No. Tak se předveďte.
Zatím naše obrana drží, ale to jsem zrovna nechtěl, já jsem chtěl, aby my jsme na ně útočili. To trochu zrychlíme. To bude porod. Ne! 12 divizí! Kurva! A do vrtic. Tak tyhle ty fallback line obětujeme Slovensko. Tyhle ty taky budou mít fallback line. Jo no. Já verbuju vojáky, já tady mám, já tady jedu divize, víš, ale jako ne to, no ne. Ne, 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 to takhle, to jsem chtěl, jenomže no, tohle to všechno než vyzbrojím a tak, jo. To jsem stejně zkoušel jako joke, mě rozsekají Maďaři, no, tak. A tady ty by asi měl začít ustupovat. Sakra, příště... Šlaka. Já čekal, že jako tady to on to řekl, že mi vydrží trochu líp. Je to v prdeli. Kde se najednou vzal takových Maďarů? To se ani není možný, ne, tohle z toho. But you've heard of me. Ale jak už mě dobíte Maďaře, už to můžu vypnout. Šlaka. Treaty of Sudetenland. No, to dopadlo pěkně. Oproti trojce je to jako úplně jiná hra, to není možný, ale můžu spektejtit Německo aspoň. Protože ne to, můžu spektejtit koho chci. Ne, oni mají Geringa jako toho letectví. Hraj za říši. No, tak to by byl asi konec. A na to, že to byla první hra, tak jsem skončil docela brzo. A tohle si uvidí FIFA, tak mě zabije. Porazili Maďaři. No ale...
Zítra vychází DLCčko do GTAčka, tak budu hrát GTAčko, nebudu to streamovat asi ani takto, ale... No ne. Tak příště hraju za Reich. No době měl Lucembursko, tak jasně, že jo, nebo jako Francie, když jsem hrál Kaiserreich. Takže jasný, no, příště hráme za Reich, protože s takovým soundtrackem ještě abych nehrál. Teď už ne, teď už si půjdu, no ne, nebo se prostě kouknu nějaký videa takovýhle, už mě to ne, už... Nějak jsem ztratil chuť. Už nemůžu chtít Sudetenland, protože Bohemská říše, no... Česká říše už neovládá Sudetenland. Tak to ne, to bylo strašný. No a my se uvidíme zítra. Ne, zítra ne, někdy jindy prostě. Jako jo, ten soundtrack je super, takže já se to trochu naučím a pak budeme hrát za Reich. Kouknu nějaký tutoriály a takovýhle, abych to pochopil, protože tady to jsem neměl tušení vůbec o co jde. Jako viděl jsem pár videí, viděl, ale tam to prostě mrskají. To není jako možný. Toto na YouTube nepůjde, co? No, hele, nevím, rozmyslím si to. Když se satrač. Ale jo. No nic, uvidíme se příště. Zdarec.